Dobrý den, vítám vás na mojí přednášce. Já jsem ta Judita Pešlová, které jméno je tam napsáno. Dneska máme téma dračí linie v Praze a meluzína. Tenhle dráček jinak je skutečně z Prahy. Jsem fotila asi před 2 lety, je z Petřína, nevím, jestli ho znáte. Ale já teď budu trošku možná řečově pospíchat, protože já to nikdy nestihnu do konce přednášky. Takže co jsou to vlastně dračí linie? Nevím, jestli jste slyšeli název Ley Lines, to jsou siločáry země, které, já se budu snažit podávat tak trošku laicky, aby tomu všichni rozuměli, které obepínají zemi a taky se kříží, jak tady vidíte, a pak na těch kříženích, kde se kříží víc těch siločár, tak vznikají ta nejsilnější silová místa. Někdy ty siločáry vypadají takhle, anebo občas je najdete zobrazené, jako kdyby kolem země byl, jako kdyby země byla obtočena květem života, protože to je taky jako projev proudění velice silných energií. Ty energie vlastně vychází z magnetismu země, jo, z její přitažlivosti, což je normálně jako vědecká kategorie, to není žádný jako výmysl, že by to někdo si tak jako vyrobil na koleně, že si vymyslel ty siločáry. A občas pak jsou ještě další ty ley lines, ty energetické linie, které byly kdysi dávno, o tom ještě budu mluvit, vytyčeny na určitých trasách, na kterých ta energie byla ještě mocnější než třeba na křížení těch obvyklých siločar, bychom mohli říct. A spojením těch jednotlivých míst vznikly třeba potom takovéhle, třeba tato, to je energetická linie Archanděla Michaela, který taky velice úzce souvisí právě i s těma dračími siločárami, řekněme. V Praze samozřejmě taky máme podobné ty energetické linie a jejich křížení. Tohle určitě znáte, to je Pražské pěti kostely, které vzniklo díky Karlovi IV. A vlastně tady máme u Apolináře a všechny ostatní ty kostely jsou zasvěceny vlastně kromě teda svaté Kateřiny Alexandrijské, to je zbožňované světici Karlem IV. Paně Marii. A tady je v podstatě tentýž kosoš čtverec, jenom je to tady naznačeno. On totiž z vrchu vypadá trochu jako pyramida, čili i v Praze máme silovou pyramidu, nemusíme cestovat nikam pryč. Tady je zase jiný obrázek těch silových energií. Jeden z nich probíhá úplně skrz Václavské náměstí přes ještě to Staroměstské náměstí. A někdy se právě těm energetickým liniím, takzvaným ley lines, říká i dračí energetické linie. Jenomže dračí energetické linie pak jsou ještě i jinačí než tyhle. Tyto odpovídají ještě těm předchozím, jak vidíte, tam je zahrnuto víc těch bodů. Tohle je vlastně ten první obrázek. Tohle je jiné pěti kostelí starší než to Karla IV. To možná znáte, to jsou ty nejstarší rotundy. Tahle neexistuje. To byl kostel svatého Filipa a Jakuba. Proč budu mluvit o Filipovi, to se ukáže až na konci. Svatý Filip byl svatý, byl to apoštol, čili apoštoli šířili to takzvané dobré slovo nebo Ježíšovo slovo. A jednou ve Skýtii ti takzvaní pohanští kněží po něm chtěli, aby vypil nějaký veliký kalich. A samozřejmě on jako člověk, který strávil několik let s Ježíšem, velice dobře věděl, co v tom kalichu asi bude. Takže on vlastně nějak asi v duchu nebo nahlas mohl vyžít tu jejich obvyklou modlitbu a z toho kalichu vyletěl právě drak, který dýchl oheň na všechny ty přítomné pohany, na nějakého pomocníka, který právě připravoval jako kdyby hranici, na které by ho upálili, kdyby nevypil ten nápoj. A samozřejmě teď se všichni lekli. No a on jim řekl, že když teda se nechají pokřtit jako jménem Ježíšovým, tak ten týž drak je vyléčí, jo, a
Takže to se přesně odehrálo, takže jenom abyste věděli, že někdy ty dračí linie souvisí s nějakým pozadím, které je za tím cílovým místem a nevždy se o těchto věcech jako mluví, alebo se možná někdy i neví. Máme více rozsvatých, kteří jsou vlastně s těma dráčky spojeni, protože skoro totožný příběh se odehrál ne s Janem Křtitelem, ale s Janem Evangelistou, který byl považován, nebo dodneska možná je, za takového nejbližšího apoštola Ježíše Krista, pokud teda dáme na chvilinku stranou Máří Magdalenu. Abyste si nemysleli, nejenom v Praze máme dračí linie, tohle je třeba Berounský drak. Do toho Berounského draka je zahrnuto jedno taky zajímavé místo, a to je Libušín. Na to teď ale nemáme až tolik času, to je jen na takovou ilustraci. A tady vidíte jinou dračí, jako někdy se to nazývá dračí stezka, dračí energetická linie, jak jsem říkala, nevždycky musí sledovat ty přímé energetické linie, které obklopují celou zemi. Oni jsou velice často klikaté, to ještě uvidíme, třeba v Číně, kde draci dodnes se považují za šťastná a velice pozitivní zvířata. U nás k tomu došlo vlastně zejména příchodem křesťanství, protože draci byli uctíváni jak ve starém Egyptě, tak v Sumeru. Většina kultur měla za nejvyššího stvořitele nějakou dračí nebo hadí bytost. Jo? Kdysi dávno had, drak byli a i v alchymii jako totožná energie, čili byli považováni za nějakou téměř totožnou entitu a objevují se velice často právě jako ti zakladatelé a stvořitelé. K tomu se taky ještě dostaneme velice zajímavou cestou, ale jak už jsem říkala, ty dračí stezky mohou mít různé tvary. Tady vidíte toho draka a ta dračí linie vede po třeba tady po vrcholku hor. Jo, není úplně totožná, jak jsem říkala, s těma přímými energiemi. Tady vidíte něco, co velice připomíná právě ty čínské dračí stezky nebo linie. Oni dokonce i cesty stavěli tak, že měli na to samozřejmě ty lidi, kteří tomu rozuměli a ani nepotřebovali na to jako dneska věci, žádné přístroje, prostě oni se věděli nacítit na energie krajiny a tam, jak jsem říkala, velice často pak ty cesty byly takové hadovité, protože odpovídali právě energii toho buď to kosmického draka, ale mohli to být vodní drakové, ohniví drakové, oni mají ještě další, ale pro nás co je z toho nejdůležitější, protože my ty kovové a dřevěné moc jako nepoužíváme. Pak jsou tam vzdušní draci a zemští draci. Je to asi tak, že zemští a vodní draci, ty právě mají většinou takové ty vlnité, ty energetické linie a ohnivý a vzdušní, tím mívají právě takové přímé, ale tam se ještě vyskytují energetické linie, o kterých se možná, nevím, jestli jsem se to někde dočetla, že jsou vertikální. Jo? Čili vlastně na mapě by se velice těžko zobrazovaly, protože by tam byla tečka, ale ve skutečnosti to není energetický bod, ale linie, která vede z dola nahoru a z hora dolů, ale je to taky dračí energetická linie. A tady, když se podíváte, tak tohle vypadá jako úplně geniální, dokonalá dračí energetická linie vodního draka a je to svatá řeka Vltava, Vildava, divoká řeka. Tady se ještě dostáváme k dalšímu aspektu, jak jsem mluvila o těch bozích stvořitelích. Tak tenhle bůh, kterého jméno vyslovím za chviličku, sice nepatřil úplně k těm bohům stvořitelům. Tady nahoře pak máme Petřín. Petřín je, k tomuhle se taky ještě dostaneme, pardon. Petřín je v zóně ohňové, protože byl místem svatyně boha Peruna. To je vysloveně ohňová energie, blesky, hromy, že jo. A je to možná podivuhodné, ale víte, jak patří spolu v tom znaku Yin a Yang, bílé s černým a černé s bílým a pak ještě v každém tom bílém, kdyby jsme šli do nekonečna, tak se to stále opakuje. Tak oni jako byli antagoničtí proti sobě, ale vždy jsou nějak jako vedle sebe a propojeni taky skrze jednu z manželek mimochodem a to je Perun a Veles. Veles nosí někdy jméno dračí nebo hadí bůh. On se velice často vyskytoval u řek, na březích řek nebo v močálech.
Ne, že by to byl nějaký špinavý. My to z dnešního úhlu pohledu bereme jako něco negativního, ale kdysi vlastně ti dávnější lidé neměli úplně takové ty kategorie. My jsme se naučili tak přibližně od 19. století přemýšlet, víte, to černobílé vidění a pak ta individualita. Jo, vynechali jsme vlastně to kolektivní vědomí a žijeme stále spíš v tom individuálním vědomí. A takže ti naši předkové to neměli zcela tak, a pak se to i tak dočítáte, protože to píšeme my, kteří žijeme v tom odděleném vědomí toho zlého a dobrého, černého a bílého. Prostě pro ty naše předky to patrilo jako dohromady, jako spolu. A takže nahoře sídlel Perun, proto se i dodnes prý na Petříně objevují ohníčky občas, stejně jako na některých dalších místech Prahy, ale to je nadlouho. A samozřejmě, jak ten Petřín klesá pak dolů k Vltavě, která sama o sobě vlastně je tou jednou z těch dračích cest nebo linií, jako tou vodnou, tak tam je zase ta zóna, to je zóna boha Velese. Pozor, Bůh Veles je taky bohem stát, co kdysi bylo synonymum bohatství. Takže možná se nám zdá, že malá strana nebyla nikdy tak bohatá jako staré město pražské, ale ona nesla jako to jiné bohatství. Tam spíš bydleli ti alchymisté, pozorně ti, co vyráběli zlato, jo, ale to pozvedání toho vědomí. A tam pak vznikl Smíchov, kde vznikl později i ten průmysl, který pro nás třeba dnešní lidi znamená to bohatství. Jo? Být vlastníkem nějaké fabriky, tak to je nějaká honorace. Takže v Praze bychom mohli říct, že Praha sama o sobě je jedním obrovským energetickým dračím bodem v tom velice silně pozitivním významu toho slova. A teď mluvila jsem o křížení těch energetických linií a že tam, kde se kříží, vždy dochází k tomu, že tam ta energie je velice mocná. Ve skutečnosti tahle linie není tak ostrá, jak je to tady zakresleno, ona je spíš taková trošku do obla. Takže když se na to podíváte takhle, tak to velice připomíná toho hada, víte, který na tom chvostě se vlastně vztyčí a takhle má hlavu. Akorát ta hlava tohohle draka je tady. Tohle jste možná poznali, to je královská cesta. Jenomže královská cesta nevede tudy, kde to říkají i mnozí průvodcové, že tady někde jsou ty schody nahoře na hrad. Tehdy ty schody vůbec neexistovaly. Takže oni museli jít ještě nahoru úvozem, na Pohořelsti se otočit a pak přes Pohořelec a Hradčany a Hradčanské náměstí, až se dostali na ten hrad. Tady máme pak, jsme v zóně Petřína, čili Bůh Perun, ohňová zóna. Tady máme taky ohňovou zónu, tady taky. A vlastně ta zóna pak vede až na hrad. A tam, kde vzniká k takovému křížení, když se podíváte, kříží se linie toho vodního draka energetická se zemským drakem, čili Karel IV. Velice dobře věděl, kam má postavit Karlův most, protože kdyby to chtěl udělat vysloveně prakticky, tak by nikdy ten most nestavěl tady, ale tady někde, aby se dostal rovnou sem, všimli jste si to někdy, protože tam právě to křížení získává ještě silnější tu takzvanou dračí, ale připomínám stále pozitivní energii, neberme to z toho křesťanského hlediska, že drak, had a další jsou vysloveně negativní, špatné a lidstvu jako nepřátelské. Jo? Tak proto mnoho lidí stále na ten Karlův most chodí. A není to jenom z toho důvodu, že nějaká zvláštní stavba, protože mimochodem takových mostů je na světě více. No, třeba ten v Regensburgu je starší, byť nemá tak nádherné sochy. Já osobně jsem přesvědčena, že prostě ta energie si ty lidi přitáhne. Mezi námi, víte, kde v Čechách žije nejvíc lidí, myslím percentuálně na počet obyvatel, ne jako počet, nad 100 let? Kdo to ví? V Praze. Není to nikde na vesnici, ani na Šumavě, ani na Jižní Moravě, je to v Praze. Myslím fakt, když se to přepočte, ne, že ten celkový počet, ale počet třeba, já nevím, na 100 nebo na 1000 obyvatel. A já jsem přesvědčená, že to je právě ta příčina toho je energie toho místa a města. A to už věděli lidi v dávnověku, v pravěku a ve středověku, jo? Že když se usadím na nějakém místě, kde pozor, ale
je pro mě osobně ta energie přátelská, příjemná a podporující, tak samozřejmě mi to nemůže nic jiného jenom prospívat a pak můžu žít víc jako 100 let. Samozřejmě, když se usadím na místě, protože nemusí být každé místo pro mě zrovna to nejvhodnější. Jo? Možná, že mám úplně jinou energii než tu vodnou, té Vltavy a tu zemskou a ohňovou, takže bych se měl přestěhovat na nějaké jiné dračí místo, do jiného dračího pelechu. Tak a na těch místech, třeba na Karlově mostě, možná víte, že tam, kde stojí staroměstská věž Karlova mostu, tam vzniká silný vortex. To jsou právě takové laicky řečeno silné energetické vibrace a vytvářejí někdy spirálu, jo, někdy takové různé tvary. A velice podobný tvar, asi jako tady, ačkoliv není to úplně přesné, vzniká právě na místě té staroměstské Karlovy mostecké věže. Co je zvláštní na Malé Straně, takový vortex, ten je spíš podobný tomuhle, není u té vysoké věže, ale u věže Juditina mostu, protože Judita byla taky vědomá, ona taky věděla, kde má ten most postavit, takže tam je to zase naopak věž Juditina mostu na Malé Straně. Takhle to někdy vypadá z výšky, že když máte ty dračí linie a oni se tam někde setkají, tak vlastně tam vznikají takové krásné viry, které někdy vypadají úplně jako květy a na takových místech se cítíme, víte, jakože rozkvétáme, rosteme, rozvíjíme se, ale jak říkám, musí to být v souladu s tou naší vlastní energií, aby se to nebylo. Kdysi dávno, já vždy říkám, že kdysi dávno byli lidi moudřejší než my, protože my bychom tam postavili nějaké paneláky a také ty rozvyklané příšerné stavby jako na Pankráci, co úplně tu energii zničí, tak tam stavěli právě ty takzvané menhiry, kameny, menší, větší, podle toho, jestli bylo potřeba zesílit tu energii, protože samozřejmě byly i místa, které velice vyhovující nebyly, tak tam postavili ty veliké megalitické stavby, aby to přitahovalo tu energii, aby tam člověk buď to mohl žít jako lépe, anebo aby tam vznikla energie, která vyhovuje třeba kultovním účelům. Jo, to nebylo úplně lhostejné, na jaké účely se ta stavba staví, jaký typ energie má přitáhnout. Ne vždycky to byly ty rovné řady, jako třeba v Karnaku. Velice často se stavěly spirály. Protože když jste se podívali tam na ty vortexy, tak ono to často jako vytváří nějakou energetickou spirálu. A jak už jsem říkala, ty naši staří ty to věděli, takže tady vlastně je prapůvodní jako obraz spirály a ona je to trošku divně zobrazená, ona je z vrchu, ačkoliv to tady působí, že je pod zemí. A tady máte důkaz starých zobrazení spirál, čili vidíte, je to vlastně hadí neboli dračí spirála, po které to není bludiště, to si mnoho lidí plete. Bludiště tam můžete zabloudit, ve spirále nemáte šanci zabloudit, protože tam je ten týž vchod jako východ. Přivede vás to do toho posvátného, nejposvátnějšího bodu té spirály, to znamená do toho nejsilnějšího energetického dračího bodu, pak tam naberete tu energii takovou, jakou potřebujete, možná meditativní, možná posilující, a pak s tou energií hezky vyjdete ven. Ještě jedna věc, kdybyste šli do nějaké spirály, byť jenom prstové, když už vejdete dovnitř, nikdy nedělejte to, že rychle z ní vylezete, protože pospícháte, to způsobí úplně opačný efekt a někdy to přináší fakt jako neštěstí. Takže když už tam vejdete, byť, jak říkám, jenom prstem, tak hezky si dejte ten čas a vyjděte z toho ven. Tak, samozřejmě nejenom ve Francii, v Anglii, v Německu je strašně, ale strašně moc různých kamenných stavbek, o kterých u nás nevím, proč se tolik nemluví, ale taky u nás, jo, máme různé jako kamenné merhiny, měli jsme celé řady kamenů nebo kruhy, z nichž tady zůstalo dost málo. Tohle je Vyšehrad a tohle je Pohořelec. Tak a teď, jak se stalo, že je tady taková silná dračí energie? Tyhle obrázky používám u vícero druhů procházek, protože jsou velice signifikantní. Stalo se to před miliony, miliony, miliony let, když tady
Teda, on nepadl přesně tady, on nejdřív padl někde poblíž na území Německa, on se tam odrazil a pak až padl sem a z toho vznikly Vltavíny. A legenda říká, že ten meteorit, to byl ten obrovitánský smaragd z čelenky bytosti, kterou křesťanství zobrazuje jako draka, a to je Lucifer. Lucifer je nositel světla, zdůrazňuji to, doufám, že to stihnu do konce přednášky, s tím světlem, nositeli světla, králi světla, ještě budeme mít co dočinění. To je v podstatě taky jako, no, teď nechci zabíhat do té církevní nebo křesťanské symboliky, vezmeme to tak, že když se podíváte, když se podíváte na mapu Čech, teda, tady není Morava, já mluvím o Čechách. Tak ten meteorit způsobil, vidíte to? To není vymyšlená mapa. Čechy jsou vlastně kruhový útvar, co už samé o sobě je energetický tvar, sebeposilující, a téměř ve středě toho útvaru je co? Další původně kruhový útvar, kotlina jako kotel, jako svatý grál je tam Praha. Čiže tam je ta energie velice soustředěná a silná. Ještě, pardon, tady je to vidět, jo, když padne ten meteorit, jak to působí. No, a teď, kdo shodil toho nositele světla, světlonoše na zemi? No, archanděl Michael přece, jo. Vyhnal ho tím ohnivým mečem. On je takový ten prvotní, úplně na začátku, drakobíce. Pak už svatý Jiří je takový jeho jako trošku slabší odvar, ještě stále velice uctívaný. A na různých místech Prahy pak najdete takové někdy jemné náznaky, někdy velice silné náznaky, že tudy neteče řeka, taky teče řeka, ale tudy teče ta dračí energie. Takže tohle zbožňuji, tenhle nádherný, usměvavý archanděl Michael je na Vyšehradě a všimněte si, že na těch energeticky silných místech se velice často vyskytuje, protože ho církev používala jako toho drakobíce, čili bíce těch silných energií, ale ačkoliv je to vlastně velitel těch andělských vojsk, tak stejně vzhledem k tomu, že Praha je stále tak silně energetická, se to ještě stále nepodařilo. Chvála Pánu Bohu, ačkoliv teda tohle slovo teď vyzní dost divně. Tohle je taky na Vyšehradě, nebo lépe řečeno pod tím Vyšehradem, tam je kostelík archanděla Michaela, což taky nebude náhoda, že nahoře je Petr a Pavel, ale na tympanonu máme zobrazeného archanděla Michaela a pod ním taky, protože tam pak pod ním zase teče ta, řekněme, hadí řeka. Samozřejmě máme ho na těch nejexponovanějších místech Prahy. Máme ho na Staroměstském náměstí. Máme ho na Hradčanském náměstí. Tohohle si málo kdo všimne. A když jsem byla poprvé v Praze ve 14, tak jsem si ho okamžitě všimla, ale mnoho i Pražáků vůbec neví, kde je. A máme ho dokonce uvnitř katedrály svatého Víta, jenomže tam se platí, takže tam to taky málo lidí zná. A tohle je hlava draka. Někdy se říká, že Pražský hrad je postavený na místě toho vodního vepře, ale podle mě nejsem si jistá, jestli to byl vodní vepř, ale to je na delší zase přednášku o těch vepřích, protože to souvisí s Milánem i s Římem. Ale vlastně podle mě tohle, to je taky moje fotka, tohle je vlastně ta koruna toho nejsilnějšího, nejmocnějšího draka, to znamená ten nejsilnější dračí silové energie, a ta energie pak vede různými směrmi třeba sem, tady máme Strahovský klášter a pak to vede nahoru, jak jsem říkala, že ty dračí linie vedou nikoli takhle většinou, jo, ale jinými těma liniemi. Tady máme na hradě, co to tady máme? Svatý Jiří, pokračovatel archanděla Michaela, je postaven pár metrů od místa, kde byl pravděpodobně kopeček Žiži, silné energetické místo, kde se vlastně korunovali, dobře, není to úplně přesný výraz, česká knížata a navíše tam věštili ty vědmy. A kousek od toho vlastně tam přesunuli, to je dar maďarského krále
Karlu IV., takže on tam vlastně zabíjí, jako kdyby, a teda je tam snaha zabít tu energii. A někdo tvrdí, že ten obelisk od plečníka taky potlačuje tu energii. Prosím vás, obelisky se vlastně... Prvé místo pravděpodobně je Egypt. Ty nesloužili na zabití a eliminaci energie. Naopak, ten tvar nahoře stahuje energii a posiluje právě ještě víc to místo a vytváří tam právě pak nějaký vortex a tam se ty energie šíří pak na všechny strany. Takže tohle jsou vlastně dvě antagonistické jako kdyby objekty a jelikož tenhle je vyšší, tak který je asi silnější? Katedrála svatého Víta. Je tam ještě jeden, já jsem mi odfotila oba a ten jeden mi prostě někam odplul. To je jako nepochopitelné, já jsem si zkontrolovala, jestli tam je. A pak, když jsem ho chtěla dát do prezentace, on tam prostě nebyl. No drak, no. A ještě jedna věc, tohle je Josip Plečnik. On má na hradě spoustu takových staveb, které... On byl svobodný zednář. Svobodní zednáři jsou pokračovatele stavitelů katedrál, takže určitě poznal všechna ta tajemství a nejenom dračích a nevím jakých energií. Přesně takováhle pyramida je v Ljubljani, odkud on pochází, jak by působil. A ta pyramida je na dračí energetické linii Ljubljany. Nevím, jestli někdo z vás v Ljubljane byl, je to malinké, roztomilé a energetické velice silné místo, kde právě stejně jako na tom Pražském hradě Josip Plečnik svým způsobem buď to označoval, nebo posiloval tu dračí energii, možná nějak kultivoval. Tak a vraťme se teda k té dračí řece Vltavě. Nad Vltavou je právě ten Vyšehrad, který už jsem zmiňovala a tam bylo vícero megalitických staveb, které buď to označovali, tu dračí energii Vyšehradu, anebo ji měli posilovat, bohužel až na 3-4 kameny, které tam zůstaly, tam už žádné nenajdeme, ale o Vyšehradě se říká, že tam právě je část toho velikánského drahokamu, který upadl tomu Luciferovi, čili Zorničce a je stále ještě v té Vyšehradské skále, to znamená, tohle je jedno z těch silných energetických dračích linií. Jak se cítíte, když jste na Vyšehradě? Já úplně báječně, já se tam vždy snažím dovléct turisty, kteří vůbec nemají Vyšehrad v programu a v drvivé většině jsou úplně unešení a už se jim nechtí jít ani na hrad, mimochodem. A protože ta energie je léčivá, hojivá, harmonizující. Jo? Když jste zesláblí, tak vám to dodá energiu, když jste příliš extatičtí, jo? Že to s vámi hraje v každé žilce, tak vás to zase jako uklidní. Když neumíte spát, tak se mi stalo, že klienti, že jestli si mohou sednout na lavičku, já si říkám, hele, my ještě máme přecházku, oni tam jako spí. Čili většina těch dračích míst, ačkoliv ten drak zní, tak jako, že vás vyburcuje, ale jelikož tam teče řeka, to je vodní had, tak ten je spíš takový jako už tím, že má ty takové ženské tvary, tak on spíš jako uklidňuje, zharmonizuje, dostane vás do té kýžené rovnováhy. Pak tady máme ten Karlův most, o kterém jsem říkala, že to je vlastně část jedné z těch dračích linií, takže proto se tam určitě lidi rádi, mimochodem můj nejhezčí zážitek z Karlova mostu je ve 3 v noci, když padaly takovéhle velké sněhové vločky, hrad vysvětlený, na to nikdy nezapomenete. A vždy mě, nevadí ti, že je tam tolik lidí, hovorím, jakých lidí? Jako, víte, já tam jdu na ten Karlov most, vnímám tu jeho energii a mě úplně jedno, jestli je tam, já nevím, 700 nebo 7000 lidí, jo, to je o tom, že to je o každém z nás, jak ty věci vnímá, jo, a když vám to vadí, tak něco není úplně v pořádku. Tak, tady máme vlastně spojené, tady je ta linie, té královské cesty, dračí, a pak tam máme jako kdyby tu hlavu, jo, toho draka. Tady je spojení další jedné dračí energetické linie, kdo uhodne, kde to je? Taky dráček a hadi jsou tam taky. Nikdo neví? Troja, přesně tak. Ona byla úmyslně tak postavena, aby to byla přímá linie, ne proto, aby se hrdili, ale oni věděli, co dělají, ačkoliv to není už gotická stavba. Takže tam naleznete takovéto hady, dráčky, jako jsou tam dost skryté.
To jsou titáni, to souvisí trošku s něčím jiným, no. A tady máme ten Petřín, jak jsem říkala. Tady jde i o to, že tohle je kostel svatého Vavřince, to je takzvaný ohňový svatý, protože ho usmažili. Nechci, teď nemáme čas na dlouhé rozebírání. A jak jsem říkala, tady byla někde kdysi dávno Perunova svatyně a Perun je ohňový svatý, takže to je další pokus, jak víte, možná ne potlačit, ale přetransformovat tu Perunovu energii na energii křesťanského svatého, ale já si myslím, že ta energie tam stejně jako furt je. A pak dolů tady k řece, jo, tam plyne ta Velesova, protože, jak říkám, on byl považován za jednoho z těch hadích nebo dračích bohů. On měl svátek, jak jsem mluvila o svatém Filipovi, a jak s tím drakem, tak on měl svátek jeden ze tří důležitých svátků, měl jich více, na Filipo-Jakubskou noc. Jo, jako když to tak sledujete, tak nic není jako náhoda. No, a tady to máme se zhora. Tam ta energie toho Peruna vlastně pak fakt jako teče dolů a uvidíme kam. Ke Strahovskému klášteru. Strahovský klášter, prosím pěkně, tohle je na průčelí kostela, co tady máme. To je ta žena sluncem oděná, jo, která šlape tomu drakovi na hlavu. A vlastně, víte, ta hlava je jenom o kousek dál. A tady máme, to je vlastně kopie, řekněme, toho mariánského sloupu, té Panny Marie. Akorát tady ten drak je mnohem jako výraznější. Jo? Čili ono to vždy máte vyznačeno, co tam je, jenom je trošku dobré umět to přečíst. Co to vlastně znamená. A tohle je ten mariánský sloup, čili vidíte, tady je to zezadu, jsem to odfotila, protože to nešlo z té druhé strany. Tady máte ta dračí křídla. Jo? A tohle, vidíte, tam je taková energetická brána. Nejdřív máme prašnou bránu, velice maskulinní jangová, a kousek za ní máme další jinovou ženskou bránu. A na jedné straně té brány je tahle, není nádherná, viděli jste někdy Madonu, která se takhle krásně usmívá a přitom má pod nohami toho hada, je úplně v pohodě. Tam je velice silné energetické místo, kde byla i studánka. Takže když se vrátíme ještě jednou, tady už vidíte, že začíná to někde tady, tou energetickou branou, kterou jsem vám teď ukazovala, jde to přes tu velice silnou zónu z vortexy dvěma tady na Karlově mostě, pak to jde nahoru, tady je vlastně ten Strahov a otáčí se to. A tam, kde se to otáčí poblíž, je peklo. To se tak nazývá, restaurace Peklo, která vznikla vlastně v podzemních prostorách toho strahovského kláštera. S čím máme spojené peklo? S ohněm. Jo? Lucifer jako ďábel, peklo, energie. Víte, ono je těch spojení s tou dračí energií a když tam půjdete, tam se vůbec nebudete cítit špatně, pokud nemáte předsudky samozřejmě. Kdo má předsudky, tak ten se cítí špatně, já nevím, je v nejhezčí sále na světě, když si namluví, že je tam špatná energie. Já vždy říkám, není špatná a dobrá energie, je jedna jediná energie a pak je na nás, jaký pol vlastně a jak se my na to naladíme a jaký je způsob našeho uvažování. Takže tohle, tam je studánka, taky to se často stávalo. A pak tam máme, tohle víte asi, kde je, to je Loreta. Tam bylo potřebné nastavit více těch klášterů a kostelů, protože tam je velice silné energetické ohňové místo. Tam byl i menhirový kruh, kterého pozůstatky jsou tam vidět, jenom mnoho lidí si jich vůbec nevšimne. A mimochodem, nenáhodou, podle legendy, tam kněžna Drahomíra se měla propadnout. Kam jinam? Do hřejivého hnízda ohnivých draků, čili do pekla. Tak, tohle je malá strana. Tohle je taky malá strana. Tohle je taky malá strana. Víte, kde ty dráčci jsou? Pár metrů od Královské cesty, čili je to stále ta, protože energetická linie není úplně, víte, jako omezená, ona má ještě to vyžarování jako poblíž, čili tohle je úplně blízoučko, to je na zadní straně domu, které jdou nahoru tou Nerudovkou, kudy vedla
ta královská cesta. Dodnes tam ty dráčky prostě naznačené jsou. Jenom je nutno vědět, jako procházet se trošku tou Prahou a najdete si třeba i to své místo, kde budete cítit, že tak. A tady někde se uhnízdil můj dráček a tady je mně dobře. No a teď se dostáváme k jedné velice zajímavé, prosím vás, kolik je hodin, protože já pak zapomenu. Ježiš, už mám jenom 10 minut. Dostáváme se k Meluzíně. Meluzíně se někdy říká dračí princezna, nebo dračí královna, nebo dračí bohyně. To jenom tady jsme ji pak ponížili na nějakou skučící, plačící, naříkající, které je třeba sypat jako mouku kvůli jiným dětem. Víte, kde je tahle několik staletí stará Meluzína? To ukazuje, Američan by věděli, že Starbucks nevymyslel Meluzínu. Nevíte, kde to je? Katedrála svatého Víta, dračí princezna. Víte, kde je tohle Meluzína? Pár kroků od hradu, Schwarzenberský palác. Je to zvenčí, nikdy jste si to fakt nevšimli. A tohle je v té části katedrály, která je přístupná i bez placení. Tahle Meluzína je kde? Pár kroků od Karlova mostu. Tyhle dvě jsou rovnou proti Karlovu mostu. Všimli jste si je někdy? Ta královská cesta, je na ní nasypáno, jako když peče někdo koláč a posype ho tím práškovým cukrem. Jenom my chodíme takhle, nebo když jsou tam výlohy, tak takhle. A kdo z vás se dívá takhle? To? Já vždy říkám, já jsem jak pan doktor z vesničky má středisko, já se furt kochám, jenom pak občas padám na těch. A kde začínají ty stopy těch dračích bohyní, dračích princezen? Tohle je biblická Lilith, která údajně svedla Evu, aby ona svedla Adama. Já mám na to svůj názor, ale teď to nebudu rozvádět. A ona je velice často spodobovaná jako drak. Tady se už setkáváme ve Starém zákoně vlastně s takovým démonizovaním, protože co ona jen udělala? Ona chtěla, aby zmoudřeli. Jenomže to se považuje v určitých sférách jako za nebezpečné, protože když moc víte, no tak moc víte. No, tohle třeba je Tabity, skytská bohyně, bohyně velká matka, protože draci jsou spojeni zejména se zemí, oni proto často pobývají v těch slujích a v jeskyních, protože jsou to děti matky země, bez ohledu na to, k jakému živlu patří. A tady máme Meluzínu. Tady je se svým dítětem a tohle je od André Bretona, proslaveného surrealistu, zakladatele surrealismu, básníka, který navštívil Prahu a on říkal, že Meluzína je jeho múza. Tohle jedno je mléko a tohle je krev. Ona mohla, ačkoliv teda kvůli zradě svého manžela, musela, vlastně se proměnila ze ženy, která každou sobotu v koupeli měla hadí chvost, tak se pak proměnila v dračici. A nakonec si lidé začali zobrazovat s tím rybím chvostem. Tam má jedno z těch dětí a kojí je právě mlékem a krví svou vlastní, protože to posiluje takové ty nadpozemské, magické, čarovné schopnosti těch jejich dětí. Ona povila 10 synů, každý z nich měl nějaké zvláštní znamení, oko tady, nějaké divné ucho a tak, ale všichni měli jako, neřekla bych nadání, prostě nějakou magickou schopnost. Vlastně z jejího rodu pak pochází jeruzalémští a kyperští králové a ona je taky potomkyně Tuatha de Danann. To je bohyně Danann, ale pozor, to se překládá správně, dračí lordi. To je 800 let asi přibližně před naším stoletím, kdy přistáli v hluboké, hluboké mlze. Říká se, že aby skryli lodě, oni spíš skryli svůj původní vzhled, protože to jsou právě lidi mořských draků. A Meluzína by měla být jako jejich vzdáleným potomkem. Tohle je Meluzína v sobotné lázni, kdy její manžel, prostě, jak se říká, že my ženy jsme zvědavé, prostě i mužští jsou zvědaví, tím ale porušil slub a ona navěky pak byla už jako zakleta do toho, do té dračice, draka. To bylo tak, že její matka byla sestrou
Morgany Le Fay, sestrou Artuše a sestrou Vivien, to jsou všechno sourozenci, takže vlastně její původ sahá ještě na ostrov Avalon, kam pak musela její matka taky odejít, protože ani její muž nedodržel slib, že se nebude na ní dívat, když bude rodit, čili to je taková rodinná konstelace, bych řekla, dračí rodinná konstelace. No a její dcery, když dorostly, využili svých vlastních magických schopností a zakleli toho tatínka jako pomstu za maminku do takového čarovného vrchu, což ona neunesla, ta maminka, protože ho stále milovala, takže ona vlastně pak přenesla to prokletí na své dcery a tohle je ségra Meluzíny Morgana Le Fay, což se překládá jako Morgana znamená zrozenkyně moře. A Le Fay je víla, někdy se považuje za královnu víl. Tohle je Uther Pen Dragon, čili drak. Jeho syn je král Artuš, bratr jak Meluzíny, tak Morgany. Tohle je jeho bratr, vidíte taky toho dracha, to je jeho bratr Gawain, taky vlastně jeden z těch rytířů toho kulatého stolu. To je Artur, kulatý stůl, a to je Avalon, kde má vlastně pečovat o Artura a o jeho rány právě Morgan Le Fay. Je to takový, celý ten příběh té Meluzíny je vlastně zasvěcovací příběh. Pokud si vzpomínáte, víte, co to je? To jsou stromy života. Co vždy střeží a dlí pod stromem života? Pozemská bytost, bytost matky země, stělesnění matky země, vlastně ten zemský drak, že jo? A ten příběh o té Meluzíně je strašně dlouhý a já to nikdy nestihnu všechno dovyprávět. Meluzína teda nakonec jako... Ona nejenom, že postavila spoustu hradů, nejenom hrad Lusiňan, její jméno znamená Matka světla. Ona je matkou rodu Lusiňanů. Někdy se říká, že její jméno znamená Matka Lusiňanů, ale dobře. Lot Lucembursku. Lucemburg znamená co? Světelný hrad. A pak ještě na objednávku vlastně v tom... 1393 vzniká takzvaná historie Meluzíny na objednávku právě Lusiňanů, Lucemburku a pak ještě, jo, teď jsem zapomněla jméno toho hraběte, jsem spala 5 hodin, takže, no a teď si to vezme Lucemburkové, Hrad světla, Meluzína, Matka světla. Pamatujete si celou tu světelnou, jako kdyby genezi, jo, tu rodovou linii. A ta rodová linia je ještě upevněná Meluzínou, protože Raimondin, její manžel, pocházel z rodu Merovejců. Merovejce jste určitě slyšeli, považují se za pokračovatele Máří Magdaleny a Ježíše, jenomže mají mnohem starší původ. Jejich předech Merovej byl dítě, teď nevím, jak to mám slušně říct, jsou tady děti, které se zrodilo ze dvou spermií, jednoho smrtelníka a morského draka. Takže v Praze máme Meluzínu, v Praze máme stavby, které podobně jako ona stavila ty hrady, stavěl Karel IV., protože Karel IV. Je potomek Meluzíny, protože pochází z rodu Lucemburku. Čili my vlastně máme dynastii, která je dračí dynastie, a nejenom díky teda Meluzíně, ale tam se spojila. A navíc ještě Bona Lucemburská, dcera Karla IV., je pramáti francouzského rodu Valoa. A první manželka Karla IV. Byla kdo? Blanka Valoa. Blanka je bílá, ale taky někdy světlá. Chápete, jak prostě tam je právě taková ta spirála toho světla, která tady v Praze velice hluboce zakořenila nejenom díky těm prastarým energetickým liniím a tomu meteoritu, ale taky díky vlastně křížení těch různých, řekněme, dračích dynastií. Takže vítejte v Praze, usaďte se tady. No, tady máme, podívejte se, Blanka z Valoa, drak, to je středověký obraz. A tady máme Karla IV., je to stejné, jako když si Meluzína bere toho svého manžela Raimunda, protože ten pocházel z těch Merovejců a ona zase z těch Tuatha de Danann, čili tam se taky, jako ustavičně se tam setkává vlastně ta krev, ta energie toho světla, toho vlastně
světla dračího, bychom mohli říct. Čili když se v Praze víte, kudy máte procházet, kde můžete načerpat tu energii, která vám buď to vyrovná tu vodní hladinu, nebo ohňovou, nebo vzdušní, nebo potřebujete spíš jako zakořenit, tak pak si tam můžete, jak se říká, parádně cucnout i do zásoby někdy. Nějaké otázky, prosím? Zmizel mi tam dráček, nevadí. Vidíte, to je ten, co on se mi prostě většině někam ztratí, to je neviditelný dráček. Nikdo se nechce na nic zeptat, ano? Práce s krajinou, vnímám meluzínu, že tam má jako mě i takovej vzdušnej. Ano, protože meluzína končí tím, že se promění v draka, protože její manžel ji v podstatě zradil tím, že nedodržel slib. A ona pak vlastně jako ten drak s křídly létá. Velice často je zobrazovaná jako zlatý drak, který vlastně smí navštěvovat ty své malé děti, aby se ještě o ně postarala, protože ještě byly fakt ty poslední tři děti, byly ještě moc maličké. Ano, ona pomáhá dokončovat procesy, protože pak je to už vlastně jako její úděl, který ale je pravda, že spíš působí na ženy než na muže, protože teda z toho úhlu pohledu, že ona byla zrazena tím mužským principem, tak sice pomáhá svým 10 mužským synům. Ještě je zvláštní, že její dvě mladší sestry nakonec oslobodili z toho prokletí její synové, meluzininy, ona byla nejstarší, ale tím, že ji už neměl kdo osvobodit, tak ona vlastně v podstatě je stále tou silnou dračí princeznou a teď už třeba královnou nebo bohyní. Tak, děkuji vám za pozornost. Ano? Prosím? Někdy se někdo zeptá, odkud mám ty informace, já jsem vždy v rozpacích, protože já mluvím 5 jazyky. A mám doma 3000 knih a já pak vůbec si nepamatuji, kde jsem zebrala jednu větu, kde jsem vzala 4 věty, kde jsem co našla, takže to není proto, že to nechci říct, ale mnohem déle by mi trvalo najít zpětně, jako kdyby ty prameny, než udělat tu přednášku nakonec. Ale o té meluzině píší v následujícím čísle Rituals a píši tam taky o Velesovi mimochodem a o Barbare Celské. To bude číslo na... říjen, listopad nebo listopad, prosinec, nevím, prostě to další číslo Rituals. A budou pak vycházet ještě v Meduňce právě o těch silových místech Prahy články asi každý měsíc. Jo, ano, já dělám takové ty magické, mystické, alchymistické a tak dále procházky po Praze. Já už hrozně nerada dělám pro ty skupiny z cestovních kanceláří, protože oni mají skoro vnucenou tu Prahu a oni si myslí, že když se běhnou z Hradu dolů Karlovým mostem na Staromak, znají už Prahu, už nic nepotřebují vědět a pak zaparkují v nějaké hospodě na pivu nebo v muzeu čokolády, což nevím, co má společného s Prahou, ale dobře, no, tak jako... tak jim takovéhle věci zase nemůžu moc vyprávět, takže raději už dělám ty procházky, kde vím, že ty lidi, když přijdou, tak skutečně mají zájem o to téma. Tak možná se uvidíme, ano? Tady. Teď jsem moc nestíhala, já jsem dneska spala 5 hodin, protože jsem měla toho strašně mnoho, v sobotu jsem přednášela, do toho mám právě tady ještě lidi, které provázím a tak dále, ale vždy, když mám čas, tak tam nějakou procházku ještě přidám. Takže mohu udělat nějakou dračí třeba, když budete mít zájem. Kdo by šel na dračí procházku? Super. Tak vydržte, protože zítra pozici nestíhám, já to tam nějak pak dám, jo? Ono to není tak jednoduché, jo? Musím vymyslet ten text a tak dál. Takže mějte se hezky. Když skončí festival, tak jděte na nějaké dračí místo, abyste si vyrovnali tu energii a vzpomněli si trošku taky na meluzínu a ne jako na tu kvílici nějakou špatnou vílu, která... Jo, a víte, proč ona kvílí, když už? To ona nekvílí, to je... Ve středověku jste museli znát, když umřete, když jste chtěli odejít klidnou smrtí a nezemřít tak, že budete buď to v očistci, anebo prostě v nějakém meziprostoru. Takže když jste to věděli dopředu, tak jste, víte, poslední rozloučení a pomazání a to vlastně byl pak její úkol, že 3 dny před smrtí příslušníků své rodiny, ona vlastně tím nářstvím oznamovala, že někdo v té rodině umře, aby se všichni mohli na to připravit. A já v tom článku právě píšu, že chudinka, ona dneska se naléta víc jak DHL, protože určitě těch potomků má po celém světě skrze ty rodiny jako mnoho, že jo, takže dračice se naléta chudinka malinka. Tak, mějte se hezky a nashledanou.